Káva plus maca je pro své účinky nazývána peruánskou modrou pilulkou a také přispívá k normální funkci mozkové činnosti. Maca je prastará bylina peruánských Ent. Současný vědecký výzkum potvrdil její výrazný účinek na zlepšení fyzické a psychické výkonnosti, prodloužení života a především má významný vliv na reprodukční zdraví. Maca je 100% bezpečná bez vedlejších účinků. Maca je rostlina pocházející z centrálních Ent. Podle výsledků výzkumu obsahuje vápník, fosfor, železo, alkaloidy, uhlohydráty, levulosy, maltóza a škroby, vitamin C a mastné kyseliny. Jejich hlavní účinky jsou podpora kalcifikace kostí, revitalizace činnosti neuronů, mozkových buněk, stimulace tvorby červených krvinek, tvorba zrání červených krvinek, stimulace reprodukčních orgánů u obou pohlaví, zabraňují předčasnému stárnutí buněk a tak dále. Užívá se proti křivici a osteomalácii, dekalcifikaci kostí u dětí a dospělých, pro snížení fyzické a duševní únavy, při různých typech chudokrevnosti, proti sterilitě u žen i mužů, reguluje menstruační cyklus u žen a mužů, zbavuje impotence. Zabraňuje předčasnému stárnutí a fyzické slabosti. Její blahodárné vlastnosti a užitečnost jsou známé dávno před španělským obdobím a jsou potvrzovány současnými vědeckými poznatky. Informace, zdroj, https://www.celostnimedicina.cz/maca/zabranuje/predkasnemu/startnuti.htm/x